Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, Marta Kozdas vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Dnes bude naším tématem začleňování studenta s odlišným mateřským jazykem do českého prostředí. Jsem ráda, že mé pozvání přijal doktor Valery Siničev, který je psycholog, kariérní poradce a podnikatel. Vystudoval psychologii a genderová studia v Masarykově univerzitě. Následně absolvoval doktorské studium v oboru řízení a ekonomika podniku na VUT v Brně. Valery do České republiky přijel za účelem studia ve věku 18 let z běloruského Minsku, a to bez předchozí znalosti češtiny. Je to tak, dobrý den. Ahoj Valery, vítám tě. Zdravím, zdravím. Než se dostaneme k tvému příjezdu a co následovalo, pojďme se podívat, co tomu předcházelo, jaké vůbec máš za sebou vzdělání v Bělorusku, protože je možné, že někteří z nás máme zkreslené představy o tom, jak vzdělávací systém v Bělorusku funguje, jak tě připravil na příjezd různě, k nám. Různě. A třeba i co se týká znalosti jazyku, protože vím, že ty ovládáš nejenom ruštinu, tvůj mateřský jazyk, ale i další jazyky, tak pojď nám přiblížit vzdělávací systém u vás. Tak a teď si musím hodně vzpomínat, protože už je to víc než 25 let. A co vlastně chci říct, že ten systém vzdělávání v Bělorusku prošel obrovskými proměnami, protože já jsem ho zažil v té sovětské éře de facto. Jako, sice už jako Sovětský svaz nebyl, ale ten systém a způsob smýšlení lektorů, učitelů, včetně přiučování leváků, přetrvával. Takže já jako levák jsem musel zažívat to, že nesmím psát nějakou dobu levou rukou, pak mi řekli, že už teda můžu a podobně. Jo? A ten systém byl takovej, který byl nejenom u nás na gymnáziu, protože já jsem studoval na 11-letém gymnáziu, což je neobvyklý pro Českou republiku. Jo? Tak najednou nám řekli, teda, ha, tak jednak nebudeme přeučovat leváky a taky najednou tady máme novou dobu a budeme učit moderně, což se jako krásně jako poslouchá, ale jako ta exekutiva byla různá. Takže co jsem zažil a co si pamatuju, většinou bylo to nemluvte, nediskutujte a poslouchejte, dělejte si poznámky, tečka. Jo, až v posledním ročníku maturitním, tak to bylo trošku víc o diskuze. Jo, takže já jsem vděčný, že jsem to absolvoval, ale spíše z hlediska toho, jak to nedělat. A hodně mi dalo to, že moje rodiče jsou poměrně pokročilí a už u toho věku věděli, zažili Sovětský svaz a věděli, že bez znalosti jako jazyků, bez nějakých schopností třeba vykročit ze zóny pohodlí, tak jako se nepohneme. Takže od 4 let jsem chodil do jazykových kurzů, stalo to hodně peněz v tu dobu a platila mi maminka, tuším, že víc než polovinu platu, abych já chodil do školky jazykové. A pak jsem na gymnáziu, kam jsem nastoupil v 7 letech, tak jsme měli francouzský jazyk. Takže jako francouzština byla hodně na vysoké úrovni. Dokonce, když jsem maturoval, tak jsem měl francouzský přízvuk. Jako v tom, jak mluvím. Takže já ovládám několik jazyků, angličtinu, francouzštinu, ruštinu, běloruštinu pasivně, musím říct. Já ji nepoužívám strašně dlouho. A když se někdo ptá, tak jako, jak zní v běloruština, tak si musím hodně namáhat, abych ze sebe něco vyplodil. Tak pojďme se vrátit do České republiky. Pojďme. Přijel jsi, bylo ti 18, neuměl jsi česky a nastoupil jsi na jazykový kurz. To mě zaujalo, že nejdřív, než jsi nastoupil na vysokou školu, tak jsi byl na tom jazykovém kurzu. Zkus nám popsat, co tam probíhalo, k čemu vůbec ten kurz ti byl. Když jsme přijeli do České republiky 14. září 2004, to si pamatuju velmi dobře, přivezli nás na nádraží Želivského. Zajímavé, že já bydlím kousek teďka od nádraží Želivského. A nás de facto vyhodili takhle jako z toho autobusu a běžte si. Měli jsme najít to centrum, kde nás pak všechny pozbírali de facto jako z letiště, z vlakáče a podobně. A pak nás vezli do Poděbrad. A bylo to takové jako pro mě obrovské střetnutí s dalšími národy, protože já jsem nikdy neviděl tolik jako lidí odjinut, obzvlášť pokud mají jinou barvu pleti. Jo, já jsem byl na to jako nezvyklý. A pak nás vezli autobusem do Poděbrad, do krásného lázeňského města Poděbrady a nás dovezli rovnou do ubytování nebo na ubytování, kde jsme byli, měli být jako rok. A když se vrátíme k té češtině, jak teda v tom kurzu se
rozvíjela tvoje znalost češtiny, jak porozumění, tak i aktivní užívání českého jazyka? Jo, bylo to pro mě jako velmi zajímavá zkušenost, protože já jsem hned věděl, že musím tu češtinu ovládat na vysoké úrovni, abych se dostal na psychologii, což byl můj záměr. A oni nás, nechci říct strčili, ale trošku jo, že nás hodili do skupiny Slovan s dalšími Slovany, čili byli tam zástupci Ukrajiny, Rumunska, Normunska možná ne, ale jako Ukrajina podobně, Bělorusko, Rusko a Kazachstán. A my jsme byli ta skupina H1 a H2, čili humanitní vzdělání. Jo, a pak tam byli jako lidé z technických skupin, čili kteří šli na ČVUT, na VUT a podobně. A ta náročnost a příprava byla odlišná. Jo, takže když jsem do toho kurzu nastoupil, tak to bylo pro mě na začátku poměrně jednoduchý, protože jsem se hodně chytal češtiny, protože ovládám ruštinu, běloruštinu a moje maminka je z Ukrajiny, tak to mám taky naposlouchaný. Takže jako na začátku to bylo pro mě fakt easy, jako velmi jednoduše jako všechno navnímat, ale zároveň jsem cítil, že ta znalost slovanského jazyka vás do určité míry jako vám napomáhá, ale pak začne blokovat, protože můžete mluvit česky, ale de facto stavba vět je ruská, jo, což vám nepomůže fungovat nějak třeba ve škole nebo v práci. A v rámci toho kurzu už jsi se někdy řekl, že už funguješ dobře v té češtině nebo až posléze? No, musím říct, my jsme dost jako trpěli na začátku, protože paní, neřeknu její jméno, byla velmi přísná. Lektorka ale, nějaká místní. Učitelka českého jazyka, ale já jsem si říkal, že získám její přízeň tím, že bude hodně studovat a já jsem byl takový typ, stále jsem šprt hodně. Takže jsem chtěl víc a měl jsem učebnici prostudovanou skrz na skrz. A tak samozřejmě, jako, když jsem takový šprt, tak jsem si jako získal obrovskou oblibu na koleji, že? Ale musím říct, stále to nestačilo. Já jsem cítil, že já jsem jeden z nejlepších v tom kurzu, ale když jsem se dostal do komunikace někde v obchodě v Albertu nebo někde na ulici, že to nestačí. Tak jsem jako věděl, že aha, tak jako musím víc. A měl jsem obrovskou výhodu, že jsem byl jeden z mála, kdo šel na psychologii, takže jsme měli pak téměř individuální výuku psychologie nebo biologie s učitelkou a ta mě hodně pomohla. Že přímo ještě v těch Poděbradech. Ano, že jsme měli jako kurz češtiny, tak většinou 6 hodin týdně, bylo to denně. A pak tomu nadstavba dvakrát po 2 hodinách týdně psychologie, biologie. A tam jsem měl možnost jako de facto zkoušet mluvit o psychologii, protože já jsem ji miloval, měl jsem hodně načteno a ta učitelka biologie a psychologie mě hodně pomohly v tom, jak se rozmluvit. Že najednou se zajímali a řekli, no řekni to jinak a to se jinak říká a tedy a tedy. Takže po roce skončil kurz? Rok to bylo? Jo, to bylo docela jako zajímavé období pro mě, protože na kolech nešlo moc spát a já jsem pak pochopil, že ti studenti nechtějí moc jít jako na vysoké škole, spíše přijeli si užít rok a pak odjet někam jinam. Takže já jsem byl rád, že můžu vypadnout. Původně jsem měl jít na Karlovu univerzitu, na Fieldu, ale to se nestalo, tak jsem šel do Brna a musím říct, tam jsem právě zažil na začátku i při těch vstupních testech, že ta čeština fakt nestačí. Že jsem měl fakt 97% úspěšnost v Poděbradech a byl to velmi, velmi dobrý kurz. Ale najednou, když jdete na psychologii a na další humanitní obory, tak vy musíte ovládat jazyk fakt na pokročil úrovni, jako rodilý mluvčí. A to fakt nestačí. Takže jsem tam byl jako v plenkách, bych řekl. Jako co se týká jazyka. Ale podařilo se nastoupit si na psychologii. Různě. A v rámci tvého studia, jaké jsi teda měl konkrétní potíže? Chodil jsi na přednášky, jestli jsi jim rozuměl, psaní nějakých seminárek, psaní testů, komunikace s vyučujícími, s ostatními studenty. Bylo to v pohodě nebo zažíval jsi nějaké potíže v těchto oblastech? Tak to bylo jako poměrně dynamické období, na které si občas jako i vzpomenu. A já bych to popsal ve dvou rovinách. První rovina je jazyková, tak tam jsem se nechytal. Najednou tam byla úroveň pokročilých jako rodilých mluvčích, kteří potřebují už jako fakt podávat obrovský výkon. A nikdo tady nedával pozor na to, jestli jsem odjínut nebo tak. A obrovské množství seminárních prací, četby třeba 1000 strán týdně, psaní anotací a tam jsem to nedával. Jo, jako dělal jsem všechno, ale to znamená, o 2 roky nespím a sedím v knihovně, v online knihovně nebo někde jako v počítačovém centru a připisuju seminárky. A nebo žádám své spolužáky, aby se na to podívali, jestli náhodou tam není nějaká chyba. Čili psal jsem, že do toho ruština hodně vstupovala. Čili stavba vět, formulace a první 3 roky na škole jsem měl u sebe slovník. To znamená, slovník byl můj největší přítel, bez něho ani rána.
A cítil jsem, že už se chytám, když jsem najednou cítil, že nepotřebuji dohrávat každé slovíčko. Že najednou jsem ho nechal doma. A že najednou mi všichni rozumí a nezvedej obočí, neptají si, je, a odkud seš? A já jsem říkal, jako, jsou z Brna. A pak říkám, ale původem jsem z Běloruska. Jak se tedy cítil ve společnosti, nejen teda ve společnosti spolužáků, ale třeba, jestli jsi vyhledával vůbec kontakty s ostatních cizinců? Jo, to je právě ta druhá rovina, to je sociální a kulturní. Mm-hmm. Že měl jsem nejlepší kamarádku ještě z Poděbrad, ona byla původem z Kazachstánu. A právě na jejím příkladě jsem viděl, jak třeba nechci fungovat, protože ona se integrovala a bavila se jenom s lidmi ze své země, což jako chápu, každý prostě to má jinak, ale ona bydlela na cizinecké koleji, kde byli většinou Erasmus studenti a lidé z celého světa, a já jsem bydlel na české koleji. Mimochodem mě v tom hodně podporovala maminka, ona řekla, žádná cizinecká kolej, která je mimochodem dvakrát dražší, ona řekla, ne, půjdeš na českou kolej a budeš tam mezi Čechy a budeš mluvit jako oni. Takže jedna věc a druhá věc ještě, že jsem byl mezi Čechy, mezi studenty jako psychologie a genderových studií. A tam jako jak ten obor je hodně elitní, takový elitářský, tak moc jako přátelství tam nenajdete. Tak jsem byl spíš jako takový jako šprt spolu s dalšími studenty ze Slovenska a bylo tam pár studentů z Izraele. Tak jsme pro ně byli tak trošku minority, moc se s nimi nebavili. Jo, takže chodit na pivo nebo něco takového, v to dobu covid nebyl, tak moc nepřicházelo v úvahu. Jo, takže to je druhá rovina a třetí rovina, že já jsem, nevždycky jsem se chytal na těch přednáškách nebo na cvičeních se nás ptali na seminářích, jako co si o to myslíme, a já jsem si bál, že řeknu nějakou kravinu, jako česky. Třeba řeknu jako Sputnik místo satelitu a podobně, to jsem pak hodně řešil, jestli to říkám dobře. A dávali mi třeba spolužáce sežrat, že no úplně takhle to není. Jo, já takové, jako takové vtipky, ale říkal jsem si, jako nenechám se zastrašit, že jako kdyby oni byli v té situaci. Jo? A bylo dobrý, já už nebudu moc mluvit, že měli jsme pár lektorů a lektorek, kteří studovali v zahraničí. A ti se k nám přistupovali trošku jinak, že třeba když máme test, tak nám řekli, pokud čeština není pro vás jako váš mateřský jazyk, tak vám dáme o 5 minut navíc na vypracování testu. Já jsem to občas využil a jinak jsem nechtěl žádné zvýhodnění, že jsem odjinut. Mě zaujalo z toho tvého příběhu, že jsi nevyužil podpory jako centra pro studenty, kteří mají ke specifické potřeby, ale líbilo se mi, že konkrétní vyučující ti poskytovala určitou formu podpory, jestli bys nám ji mohl přiblížit. Tak jednak na psychologii, jako na oboru psychologie, jako ti, kteří byli jako špičkoví, sice nás moc nebrali jako kolegy, i když nám říkali kolegové a tak, ale jejich přístup byl naprosto profesionální, i když si něco mohli myslet, tak vždycky byli podporující. Jo, třeba, i když třeba moje seminární práce nebyla dokonalá z hlediska češtiny, ale jako když viděli tam nějaký obsah, tak to nechali být a dali mi dobrou známku. Na dalším oboru genderová studie, což je obor, který je na pomezi sociologie, antropologie a trhu práce, tak tam byly většinou lektorky, tak oni přistupovali ještě líp, že většina z nich studovala v cizině, v zahraničí nebo byli odjinut, tak bylo to v pohodě a oni právě netolerovali žádné vtipy o cizincích, nějaký takový, že migrant a podobně. Ne, že to bylo všechno jako důstojné a tak. Tam jsem se cítil ještě lépe. A to bylo většinou tím, že mají tu zahraniční zkušenost a byli v té roli, že byli jiní. A najednou si jich někdo ptal, jo, Česká republika, co to je, to Bulharsko, nebo co to je, to Rusko, a ty součástí Sovětského svazu, takže jak oni byli na to zvyklí, jakože si jich na to ptají. A dávali nám jako prostor všem, že o tom jako můžeme otevřeně mluvit, ale zároveň žádné diskriminace, žádné vtipky a podobně. Vím, že v té době se řešil i jiné potíže, které se netýkají pouze studia, které se netýkají pouze češtiny. Ano, ano, přesně si na to pamatuju. Třeba se týká pobytu v České republice, vojny v Bělorusku, nějaké další nejistoty, třeba profesní uplatnění. Jak se tehdy vnímal právě tyto oblasti? No, já jsem rád, že se to ptáš, protože já jsem si na to zrovna vzpomínal včera. My jsme se bavili s manželkou, že my jsme podnikatelé, máme za sebou několik úspěšných i firm a projektů a že už to neřešíme. Ale docela dlouhou dobu, hodně dlouhou dobu, ta nejistota byla obrovská. Jednak, že s tím špatným typem jako víza, tak tady téměř žádnou práci nemůžu najít, tak jsem dělal různé brigády. A jako bylo to všechno legální, ale nikdo mě nechtěl zaměstnat. Jako třeba na úvazek, což by bylo super třeba pro získání třeba trvalého pobytu. Protože pokud vy tady jste na studijní vízum, tak rok se počítá za polovinu pobytu.
Jo, takže to je jedna věc. Druhá věc, hodně poměrně, nebo poměrně velká nejistota hodně i sociálního fungování, kde budu, jak budu, jak vyjdu s penězma, protože já jsem měl stipendium a k tomu jsem musel pořád přivydělávat a ještě jsem pomáhal mamince splácet hypotéku, protože tatínek zemřel, bylo to velmi náročné. No a třetí věc, vyhlídky kam dál. Já jsem, jak jsem zažíval poměrně hodně projevy jako netolerance, nechci říkat diskriminace, ale jako furt takové, jako seš tady, jako, že tě tady nechceme, jako, že Rusáky tady nechceme, i když já s Ruskem nemám moc nic společného, tak jsem si říkal, proč tady bejt? Jo, říkám, už hodně hovoru bejt, nebýt. Tak jsem pak jako přemýšlel, buď odjedu do Ameriky, nebo se vrátím zpátky do Běloruska a tam se nechám zaměstnat na ministerstvo školství. Já jsem vždycky chtěl dělat do vzdělávání. Ale když jsem pak byl v Bělorusku a viděl jsem tady ty demonstrace a potlačení demonstraci násilnou formou hodně, taky jsem párkrát schytal. Jenom tak, jako prostě jsem se ocitl tam, kde jsem neměl být, tak jsem dostal od policie. Tak jsem přehodnotil své priority a říkal jsem si, tak se vrátím zpátky a zkusím to tady nějak fungovat. A musím říct, tady to rozhodnutí bylo pro mě důležité, protože já jsem přestal sám sebe vnímat, že jsem jiný, že jsem jako cizinec, migrant, tomu můžeme říkat, jak chceme. Ale že jsem spíše říkal, já jsem nějaký člověk, mám nějakou zkušenost a právě zkusím to využít ve svůj prospěch, že nebudu si tvářit, že jsem jako Honza Novák, že jsem Valery Seničev. Jo? A když to jméno sice musím párkrát opakovat na úřadech, ale jakože si to všichni zapamatují, doufám, že naši posluchači. Jo? A nejednou, že můžu z toho dělat brand a právě i třeba být příkladem toho, že integrace může být úspěšná a já můžu pomoct nejenom jako cizincům jako inspirace, ale třeba i Čechům tím, že už jako víc než 13 let učím na školách, jako vysoké školách a otvírám témata třeba fungování lidí na pracovišti, pomáhám třeba mladým lidem najít práce, které bude naplňovat a tedy a tedy. Já to vnímám jako, že chci vracet, nemusím, jako sharing is caring de facto. Takže teď jsem v trošku v jiné pozici, ale vzpomínám si na tu nejistotu, na tu šílenou nejistotu, kterou jsem měl a na ty předsudky, hlavně jako Brničko, Brno v tu dobu bylo poměrně jako malo město. Hodně, jo, čili žádná rozmanitost, když tam byl někdo od jinu, tak to je wow. Ale neměl jsem tu výhodu, že bych byl jako z Ameriky, protože všichni jako v tu dobu milovali Američany. Mně to nevadí, bych se k tomu jako vrátil, k té nejistotě ohledně toho vojska. Vím, že tehdy se jako nechtěl se vrátit kvůli té vojně. Všichni muži od 18 let, tuším, že v tu dobu to bylo do 30 let, mají povinnost jít na vojnu. Jo? V České republice ta povinnost neplatí od roku 2004 nebo 2007, nějak tak, a u nás to stále platí. A jako student zahraniční vysoké školy, tak jsem měl vždycky na rok odklad. A každý rok jsem se musel hlásit na velitelství a pokaždé to vypadalo, že přijdete jako do gestapa. Jako fyzicky si musel přijít do Minsku. Musel jsem přijít, podat vlastně vysvětlení, setkat se a bylo to velmi vášnivé, musím říct, protože v České republice se potvrzení dávají kulatá razítka, v Bělorusku se to neuznává, tam jsou hranaty. Mm-hmm. Čili oni najednou řekli, no my potřebujeme jako hranaty razítka na potvrzení a říkám, ale podle české legislativy to nejde. A oni říkali, nás to nezajímá, buď to uděláš, nebo půjdeš teď. A už mimochodem, mně se dvakrát stalo, že tam povolali už vojenskou policii, že mi tam odvádí normálně do kasáren. A pak mi dokonce řekli, že si mi nelíbí ty papíry a že jsem porušil zákon, že jsem něco jako dezertér. Vy jste tam jako nic, jako takové ponižování jako základních lidských práv a svobod a ponižování člověka, ale nějak jako jsem to zvládnul, pak jsem si řekl, už se vracet nebudu, tak jsem pak jak už tu možnost využil to, že jsem posílal přes mámu, to taky šlo, maminka měla plnou moc, protože pokaždé jako bylo to velmi stresující a hlavně tam to nešlo ani ty papíry, spíše zastrašit člověka a ptát se, co tam děláš. A oni většinou hned, ty kačka, jo, a že ty fakt jako jsme jako při živnici, že tam jako, že akorát jako uhejbáme od povinnosti, kterou musíme splatit. A když jsem už měl 27 let v tu dobu, takže už nemusím jít, a šel jsem na doktorát v Brně, často jako si říká, že někdo jde na doktorské studium, aby nešel na vojnu, je to pravda, ale já jsem zároveň měl zájem o ten výzkum, takže už jsem byl jako v klidu, ale musím říct, jako já bych klidně šel, kdybych neviděl ty ostrašující příklady lidí, kteří si vrátí s poškozením jako míchy, že je tam jako mučí, jako zastrašuje a podobně, čili není to o tom, že z vás udělají chlapa, ale spíš jako, že vás tam jako rok a půl, dva buzerují. Jo, a lidi pak dělají všechno možné, třeba, že si zlomí ruku na něko, jako schválně, aby tam nemuseli jít. Takže jako ta nejistota, jako jsem rád, že už se mě netýká, ale vzpomínám si na to docela nerád.
to jako, tady jsem zažíval jiné pocity, že jako tady je to důstojné, že stačí být jako slušný člověk, odvádět prostě daně a fungovat nějak dobře a je to všechno v pohodě. Tam to bylo většinou, že přijedu a 3 dny řeším tu vojnu, pak řeším tu samotnou společnost, že nevím, jako kam můžu vkročit, abych nadělal nějakou botu, aby mě jako neposlali do vězení. Takže pak jsem už jako přestal jezdit domů. Kde jsi vlastně doma? Já jsem doma v Praze. Mm-hmm. Já jsem doma v Praze a jsem doma v České republice. A když se mě někdo ptá, jako, odkud jsi nebo z kam seš, tak já říkám, že jsem Čech běloruského původu, protože to takhle vnímám. A nikdy nezapírám, odkud jsem, protože to jméno jsem se nechal. A pozor, pro posluchače, pokud někdo dostává české občanství, tak jména se schvalují. Takže mě mohl verzi jako Valerii schválili, takže jsem rád. A pak se mě ptali na úřadě, nechceš být Matěj, nebo nechcete být Matěj, Jan, nebo něco Josef? Najednou ve 30. Abych byl opravdu už jako ten jako zaintegrovaný. Říkám, ne, já si nechám to jméno. Jo, bohužel ještě tam mám to druhé jméno z rodného listu Valerijevič, takže moje integrace stále pokračuje. A takže v českých dokladech mám Valerij Valerijevič. Takže od čestu máš pořád. Jo, příští rok to chci vynechat, protože jinak to nešlo v tu dobu. A jako jsem doma tady a musím říct, mám tady kořeny, mám děti, jmenuji se Matěj a Oliver a musím říct, byla trošku jako bitka, ne jako fyzická, ale jako slovní s maminkou, která chtěla, aby moje děti měly jména jako víc běloruské nebo jako... S tvojí maminkou. No, s mou maminkou. Mm. A já říkám, jako jestli chce, aby se jmenovali třeba Aleš, což je jako běloruská verze jména Aleš, anebo Ivan, říkám tak jako maminko, to je sice pěkný, ale oni budou bydlet tady. No tak to jsme zvládli, jmenuji se Oliver a Matěj, takže každý z nich, třeba když pojedou do Německa nebo do Anglie nebo kamkoliv, tak tam je verze jejich jména. Třeba v Německu Matthias nebo v anglických zemích nebo anglických mluvících je to Matthew. A Oliver je krásné jméno, takže to mám tak jako neutrálně jako vybrané jména. Když se vrátím k tomu nepochopení, k tomu, že třeba někdo na tebe se díval skrz prsty, že si myslel, že jsi Rus, hodněkrát se zmiňoval, a myslím, že i při našem dnešním povídání, že se tě lidé ptali se tě, odkud jsi, i třeba v situacích, kdy se to úplně nehodilo. Musím říct, já jsem na to byl dlouhou dobu hodně háklivý, a teď to beru spíš jako v klidu, že se nesnažím být jako stoprocentně jako zintegrovaný, protože vím, že mi občas nějaké to slovičko jede, nebo když jsem zrychlený, tak jako do toho se dostávají různé intonace. Ale co chci říct, ptát se na to, odkud jste, pokud se to netýká zrovna té situace, třeba řeknete, já jsem zrovna přijel z domova, tak tam jako, že jo, člověk se chce zeptat, odkud jste teda, nebo z kama jste, jo, jako v Brně a tak. A mně se stalo několikrát, že při obchodních schůzkách nebo na nějakých takových jako rautech, že jsem řekl moje jméno a vidím najednou takový úsměv, takový jako, že dominantní, je, yeah, odkud jste? Takže jako podle mě etiketa je velmi důležitá a já taky třeba hodně často slyším přízvuky, ale nikdy se na to neptám, anebo třeba pochválím, říkám, ježiši, já jsem už dlouho neslyšel tak výbornou češtinu. Jako fakt, jako jo, a člověk pak řekne, no, ale já jsem z Argentiny, ale jako mám třeba maminku češku nebo něco takového, tak pak je to úplně jiná výchozí pozice. A ještě jedna věc, mám velmi chytrou ženu, která mě vždycky poradí. Ona mi říká, Valery, nebuď tak háklivej a nesnaž se být jako všichni, ty jsi zajímavý. Jo? A když se někdo ptá, tak jako, a co je Bělorusko, jak to tam žije, nebo jak tam žijete, co jíte, tak ona Valery tak říká, dohledej si ty informace, protože já tam nežiju už kolik, 18 nebo víc let. Ano, tak si ty informace dohledej. A řekni jim, možná oni se ptají, protože to zajímá. A třeba pak, když potkají s někým dalším odjinut, tak budou schovývavější. Tak jsem si řekl, to je dobrý. Takže některé věci o tom, jak to funguje v Bělorusku nebo v Rusku, jsem musel vygooglit a když se někdo ptá, tak mám pohotové odpovědi, jako jak to tam vypadá, jako co jedí, jako jaké jsou zvyky, i když já ty zvyky nezažívám. Zaujalo mě, že si použil termín režim chameleon, který se integroval do českého prostředí. Zkus nám ho popsat. Režim chameleon znamená totální integrace, přizpůsobení se. Hodně dlouhou dobu jsem chtěl být jako oni, jako Češi. Mm-hmm. Jako my, teda bych řekl výraz. Jako my, to znamená stoprocentní znalost češtiny, jako žádný přízvuk, zájmy a de facto popírání, odkud jsem. Dlouhou dobu jsem chtěl být jako všichni tady, nevybočovat, protože když máte celý život být jiný, tak jako chtěl jsem chvilku být klidný a být jako ostatní. Jo? Takže
se ukázalo, že ta strategie není pro mě úspěšná, že to není potřeba. To znamená, jako to je zbytečná námaha a jaké jsou z toho výsledky. Jako, no, jako, jo, dobrý. A není to o tom, že mluvím třeba perfektně nebo nemluvím perfektně. Je to o tom spíš, jako, že vnímám třeba tento život tady jako za svůj, přijímám ty hodnoty, způsoby chování, jednání, ale zároveň, takže teďka se posouvám dál o to, chemilone dál, že něco si mi nemusí líbit a nemusím to přijmout. Jo, jakože jsem docela akční, nerad pomlouvám a podobně. A nemusím být jako oni. Takže snažím se jako vzít to nejlepší z té vlasti, kde jsem se narodil, kde jsem nějakou dobu žil. To nejlepší, to nehorší prostě jako nebrat, jo, nepoužívat, včetně toho, že v Bělorusku stále ženám ruku nepodáváme. Jo, tam je docela velká segregace mužů a žen. A v Česku si hodně vážím té bezpečnosti, toho klidu, ty úcty, kterou tady máme k ostatním. A snažím se to nějak poskládat. Letos vláda Spojených států hledala po celém světě v rámci jednoho programu ty nejinovativnější podnikatele. Vybrali si mě a ještě jednu slečnu původem z Vietnamu, pozor. A co chci říct, my jedeme reprezentovat Českou republiku. Takže já, Valery a slečna Lin jedou reprezentovat Českou republiku. A když jsem to slyšel, tak oni jako se mě ptali, ti Američané, jako máte občanství? Říkám, no tak není co řešit. Takže jako vy reprezentujete Česko. Takže to bylo skvělý pro mě, jo? Jakože najednou aha, a musím říct, sice jsme se posunuli k jinému bodu, ale když se člověk tady narodí a tady vyrůstá, nějak funguje, tak de facto to češství vnímá nějak jako, že přirozeně, že takový jsme, jo, a jmenuji se Marek a nějak funguje. Ale pro mě to bylo rozhodnutí, že já chci přijmout to občanství, mi to dává smysl, protože chci nějak fungovat dlouhodobě, tady chci tady žít, fungovat, přidanou hodnotu vytvářet, třeba konzultuji parlament a podobně. A chci být tady, mě se tady líbí, takže bylo to moje rozhodnutí přijmout tu vlajku za svou. Ta běloruská vlajka je taky pěkná, ale jako česká vlajka se mi líbí víc. Takže mám de facto jako v srdci obě vlasti a koupu za český tým. Máš i Bělorusko v srdci. A měl jsi ho samozřejmě, když jsi přišel semka do České republiky. Pocitoval jsi nějaký stesk? Byl ti 18, byl jsi v cizím prostředí, v cizím jazykovým prostředí. Jak jsi to tehdy cítil, že jsi najednou byl úplně někde jinde, bez rodičů? Tak Marto, mám tady jako dva příklady. Za prvý jsem byl velký introvert, takže jako stesk po rodině a druhá věc jsem byl totální mamánek. Jo, jako maminka se o nás jako starala, najednou jsem byl sám na koleji, kde nikoho nezajímám. Tak samozřejmě jsem měl prvních x let jako velký stesk a já jsem de facto chtěl přijet zpátky, jako do Běloruska, čili vystuduji magistra a vrátím se zpátky, ale akorát jsem viděl, že úplně jako to asi ne. A zajímavé, že před ukončením pátého ročníku jsem dostal nějakou nabídku do Moskvy. Jako v Moskvě, že jsem pomohl někomu, tak mi řekli, přijet do Moskvy, něco vymyslíme. Tak jsem tam přijel a to byl pro mě jako velmi zajímavý střet s realitou jako velké země, která vnímá ostatní země jako Bělorusko, Estonsko, Česko, jako satelity. Jo, a já jsem si říkal, v takovém prostředí fakt nechci, že opravdu jsem Evropan. A tak jsem poděkoval a vrátil jsem se zpátky do Prahy. Stesk jsem hodně pocitoval a musím říct, to možná taky máte zažité, že když se přistěhujete z rodného bydliště, například, nevím, pokud jste z Brna a přijede jste do Prahy, tak když jste dlouhou dobu tady v Praze, tak ztrácete přátelství nebo ty kontakty. A když se tam vrátíte, tak jako možná se potkáte s někým. V Brně jako se pořád potkávám se spolužáky, ale je to většinou vzpomínání si na to, jak je to bylo. A vy pak přijde otázka, no a kde jsi, co děláš a tím to hasne. Jo? Takže jako stesk ano, ale když jsem byl na posledě 6 let zpátky, tak jsem si připadal jako turista. A taky, když jsem potkal pár svých spolužáků ze základky, z gymnázia, tak to bylo tak jak, a co ty? A já to už tam nikoho nemám. Takže mám tam akorát maminku a bratra. Bratr je teďka v Moskvě, takže mám akorát maminku. A ty příběhy, které mám v hlavě, tak už dávno nejsou jako reálné, to jsou vzpomínky. Takže jako de facto nemám kam se vracet. A když se někde vrátím, což je teďka nebezpečné, kvůli mým aktivitám na podporu demokracie v Bělorusku, takže bych se rád prošel po těch místech a ulicích, kde jsem vyrůstal. Ale musím říct, občas je lepší podle mě nechat ty vzpomínky vzpomínkami. Protože najednou zjistíte, že jako fakt jako je to ošklivý a že v těch vzpomínkách je to hezky. Říkal jsi, že jsi byl mamánek, no, jsi přijel. Jak se staral své postaral? No to bylo velmi zajímavé a i z toho důvodu, že jsem se ptal nedávno, jak jsem šel k tobě na podcast, tak jsem se ptal své ženy, nakolik si myslí, že jsem soběstačný. Ona řekla, no když jsem tě potkal na kolejích, jako, já jsem chodil do kantýny jako na jídlo, moc jsem nevařil, ale ovládal jsem dokonale těstoviny.
Takže v tomhle jako nejsem moc soběstačný, je to trošku lepší, ale jako jsem docela efektivní v tom se o sebe postarat a ta zkušenost bytí v zahraničí je docela dobrá, protože já jsem studoval i tady, studoval jsem i v Belgii a v Rakousku a dokonce jsem tam učil, to bylo zajímavé. A najednou prostě vy jste v situaci, že musíte se o sebe postarat, musíte se naučit žehlit, prát, nějak přemýšlet o penězích, plánovat, takže finanční gramotnost, a bez toho to nejde. A kolikrát jsem viděl na kolejích tak jako, nechci říct neschopné, jako děti, já nevím, říkám děti, ale spíš jako to jsou lidé, kteří nemají ten zvyk, že by se o sebe postarali. Pak to pro ně ten vstup na trh práce musí být hodně náročný, protože nemají maminku, která by jim pořád navařila, vyprala a tak. A jak jsi to měl v té době s přátelstvím? Vyhledával jsi spíš kamarády, cizince, no, podobné jazykové skupiny jako si ty, nebo už pak se začaly objevovat přátelé Češi? Partnerky na... možná i Češi. Jo, to je docela jako zajímavé. Tam mám několik bodů a budu asi dost upřímnej. První bod, já jsem měl výbornou kamarádku z Poděbrad. Ona byla původem z Kazachstánu. A dost jsme se spřáteli, nečekaně. Všichni si mysleli, že spolu chodíme, ale nechodili jsme. Byli jsme fakt přátelé jako sestra a bratr. Jo. A ona se mnou studovala na stejné škole, tak jsme trávili čas večer, chodili jsme ven a byla pro mě taková fakt kamarádka. Takže s ní jsem praktikoval češtinu a zároveň, když jsem koukal na ní, tak byla pro mě takovým zrcadlem, jak se neintegrovat. Protože ona se nechtěla integrovat a po absolvatoru chtěla jít zpátky do Kazachstánu. Jo? A to je jeden bod. Co se týká přátel, tak na kolejích jsem znal spoustu lidí a zažil jsem několik večírků, ale musím říct, já nejsem dobrý jako v alkoholu. Já jako jsem neměl dobře pít, ani jsem stále jako nejsem v tom dobrý, takže jsem sebe trošku vyškrtl z těch večírků. Ale měl jsem dobré kluky na koleji jako spolubydlící. Jo, Čechy. Jeden z nich byl Střínce, tak jsem si dělal srandu, jak oni mluví, třeba 50 korun pade šanhalířů, tak jsem si jako z nich furt jako dělal legraci, že je naučím česky a ptal jsem si, jak se jim u nás líbí, Polákům, ale to byly spíše takové jako vtipy, protože já jsem hned cítil ty přízvuky a pak jsem se i naučil mluvit jako oni, takže jako třeba 3-4 roky jsem byl součástí jejich jako skupiny, bylo to super, jo. Jezdil jsem i za nima, třeba slavil jsem své narozeniny u nich doma v Třinci, bylo to skvělý, já jsem jim jako moc vděčný, pak prostě se naše cesty rozešly. A co se týká žen, tak bohužel jsem nebyl moc úspěšný v tom, bohužel, tak jsem si musel hodně studovat, ale jako ne, že bych se nesnažil, jo, ale já jsem pak vypozoroval, že Češi a Slováci docela jako rádi chodí s holkami z východu, čili Bělorusko, Ukrajina, Rusko, ale nefunguje to naopak. Čili Češky a Slovenky nechodí úplně rádi, nebo jako není to zvykem, že byste viděli vedle nich někoho z Ukrajiny, z Běloruska, z Kazachstánu a podobně. Jenom výjimečně. Viděl jsem jeden příklad a moc to nefungovalo. Já jsem nevěděl proč, pak jsem se jich ptal a ty holky byly dost upřímné a říkali, no vy jste prostě nějaký, vy jste hodně dominantní a nevážíte si žen a proto s vámi nechceme chodit. A nevíc to není moc prestižní. Takže většinou ty holky chodily s někým na západ od Čech, že to je cool a že to je prestižní. Jo, to bylo pro mě jako dost velký stres. A zajímavé je, že zrovna na to téma láska a výběr partnerů jsem napsal pak i diplomku. Jako psychologie výběru partnerek a všechny ty předsudky a stereotypy, které do toho vstupují. A zajímavé je, že já jsem nepolevil, snažil jsem se nějak jako chodit do tanečních, nějak být atraktivní, dokonce jsem zkoušel nějaké seznámky, ale to, odkud jsem, jako tam bylo častým jevem. A já jsem to prostě říkal vždycky, já jsem původem z Běloruska a tak dále, aby nevznikaly nějaké jako nedorozumění. Ale prvních 5 let jsem chodil jenom s holkami od nás. Jo, ale z Běloruska, z Ruska, dokonce nebyla jedna Američanka. Ale co chci říct, pak se to přehouplo, pak se to změnilo, že jsem už začal být zajímavý pro ostatní holky. Nevím, čím to je. Nevím. To bylo češtinu? No, možná jo, možná ne. Jako stále jsem věřil, že jsem sympatiák, což nenacházel podporu v realitě, ale nějak jako se to změnilo. Ale zajímavé, jako, že já jsem se naučil jako i ty zvyky, na co holky třeba slyší, jako prostě pozvat někam na rande a tak, a že třeba ne všechny jako holky chtějí, aby jich za ně platil. Někomu to vadí, protože v Bělorusku stále platí to, že když ženu zvete někam, tak musíte platit úplně všechno. Jo? A takové přehnané projevy úcty a být gentleman, což teď mi připadá dost směšný, ale v tu dobu jsem to hodně přeháněl. Teď jsi nám řekl hodně ze svého života, ale určitě jsi vnímal, jak to měli tvoji kamarádi, nejen z Běloruska, ale i ostatních zemí světa, kteří přicházeli sem do České republiky. S čím oni se potýkali a naopak, co jim pak pomohlo se vyrovnat s některými obtížemi?
Je to dobrá otázka, děkuju. Já bych to klidně popsal jako ve dvou rovinách. První rovina, co jsem pozoroval jako člověk, jako obyvatel, a druhá rovina, že jsem 3 roky šel dělat do oblasti migrace, do neziskovky, kde jsem měl na starosti integrace cizinců. Takže jako můžeme se tam pobavit. První věc, že jsem viděl příklady úspěšné integrace, že zajímali se jak o cizince ze své země, tak i o jako Čechy, a bylo to tak jako, že na pohodu, vyvážený model bez zbytečného stresu. A pak jsem viděl příklady lidí, kteří de facto přijeli sem a klidně tady jsou 20 let, ale neznají český prostředí vůbec. A nebo jsem viděl tady ještě nedávno probíhalo vítání nových Kazachů v Praze, čili přijedou noví Kazaši, což je jako super, že přijeli, a pak na Václaváku 500 Kazachů je vítá, čili jako fakt jako téměř jako hromadná událost. A pak si pronajmou kongresové centrum v Praze a mají tam jenom událost pro Kazachy. Což je jako do určitý míry dobrý. Já jsem tam jednou byl jako skrz svou kamarádku, ale tam jsem si připadal jako blbě, protože nejsem Kazach. Jo? A takový model může být úspěšný pro někoho krátkodobě, podle mě, ale dlouhodobě ne, protože člověk se zakuklí a funguje v takovém jako éteru, kde vlastně nejsou žádné vstupy. A vy de facto chodíte ven se svými krajany, chodíte jako spolu, máte děti, zájmy, chodíte do stejných restaurací, kde všichni mluví jako vy, a pak vlastně po 5-10 letech si uvědomíte, že vlastně vy to prostředí neznáte a možná ani nepotřebujete. Tak takový model jsem nechtěl. Takže to je jako jedna rovina. A druhá rovina. V roce 2015 jsem šel dělat do neziskové organizace Centrum pro integraci cizinců, kde jsem si říkal, že chci změnit ten svůj směr kariéry, že jsem předtím dělal jako poradenství, rozvoj lidí jako v korporátních firmách. Pracoval jsem i pro Škodovku, ale necítil jsem naplnění. Tak jsem si říkal, že půjdu do neziskovky. Bylo to super, z hlediska peněz nic moc, ale jako velká výzva. No a tam jsem vyzkoušel 6 pozic, kromě ředitele, protože jsem nechtěl být ředitelem, ale co chci říct. Tam jsem zažil stovky a tisíce lidí, kteří se chtějí integrovat, a měl jsem na starosti komunitní programy, dobrovolnictví, pracovní uplatnění cizinců. Takže já jsem měl možnost, už když jsem byl stabilizovaný, integrovaný a už jsem měl i ty správné papíry, že najednou pomoct někomu jinému, a viděl jsem příklady dobré integrace, anebo lidi, kteří sem přijeli, jsou tady strašně dlouho a de facto fungují ve svém vesmírku, takovým hodně malým, kde téměř není žádná rozmanitost a jim to vyhovuje. Musím říct, mě to nevyhovuje, ale každý prostě strůjcem svého štěstí, a my jsme hodně dělali události a poskytovali jsme příležitosti pro ty, kteří se chtějí uplatnit a chtějí najít tady nějaké styčné body. Například, kdybych byl naším klientem, tak třeba najdu tebe jako dobrovolnici, která se mnou chodí jednou týdně se projít, a my zlepšujeme mou češtinu, orientace ve společnosti, co se řekne když. Krátký, jednoduchý příklad. Dříve, když jsem byl v kavárně, tak víš, co jsem říkal, že chci kafe. Jedno kafe. Žena mi řekla, Valerie, říká se prosím. Jo, a jako já jsem si uvědomil, že ten kulturní zvyk z Běloruska, že my tam neříkáme jako moc jako prosím a tak, že prostě něco jako nařizuju, dones mi kafe. Jo, tak teď už dlouhodobo funguje takhle a dokonce opravuju ostatní, že to se takhle neříká. Takže dneska, jak jsme byli s tebou v kavárně, tak jsem říkal, já bych si dal čaj, prosím. Dříve jsem to takhle neříkal. Co aktuálně děláš pro podporu integrace osob s odlišným mateřským jazykem, jo, přicházejících ciziny? Já mám jako dvě, můžeme si to představit jako dvě páže mých aktivit. Jo, první páže je taková více jako organizační, pracuji s firmami, kde pomáhám jako integrovat různé inovace do toho fungování firm, čili není to o pomáhání cizincům, je to spíše o tom, jak propojit ostatní, jak inovovat firmu a tak dále. Jo? Ale co chci říct, ta druhá ruka moje je práce kariérního poradce nebo i lektora, a poměrně často pracuji se školami a potkávám tam cizince. Jo? A i často jako na kariérních konzultacích mám lidi odjinut. Často to jsou žáci 15 až 18 let, kteří jsou tady nějakou dobu a hledají svoje místo pod sluníčkem, pod sluncem. Takže s tím se potkávám. A už delší dobu nepracuji jako vložně jako v integraci nebo v migraci cizinců nebo s dětmi z OMJ, ale spíše zažívám jako jednotlivce, že jim nějak pomáhám, radím, jak fungovat tady. To byla moje poslední otázka, Valerie, dneska na tebe. Dobře, děkuju. Moc děkuji, že jsi přišel a že jsi s námi sdílel svoje osobní zkušenosti. Já děkuji, příběhy podobně táhnou. Milí posluchači, nejen tento díl, ale i další díly podcastu a mnoho dalšího naleznete na našem Facebooku. Přeji příjemné dny a budu se těšit u dalšího dílu naslyšenou. Krásný den přeji.
Podcasty Zapojme všechny pro vás natáčí Národní pedagogický institut v rámci projektu Podpora rovných příležitostí. Projekt spolufinancuje Evropská unie. Další rozhovory, články a videa najdete na www.zapojmevšechny.cz.